Ahoj, dnes ti ukážu, jak si otevřít účet na bet365.com. Je to poprvé, kdy ses rozhodl otevřít si účet na sázkařské stránce? OK, to je dobře. Právě jsi vybral jednu z hodně dobrých společností na sázky. Ovšem pokud je tvým cílem být opravdu dobrým hráčem, musíš vědět, jak tahle stránka funguje. Otevření účtu je opravdu jednoduché a intuitivní. Klikni na registrace, vyplň své osobní údaje, počínaje země pobytu, až po tvé unikátní uživatelské jméno a heslo. Vyplň všechny políčka, která jsou označena červenou hvězdičkou. Pokud jsi vybral username, které se již používá, nebo jsi vyplnil nějaké nepřesné informace, uvidíš tento červený křížek vedle problematické oblasti. Po dokončení klikni na registrace v dolní části stránky. Gratuluji, tvůj účet byl vytvořen. Nyní musíš vědět, jak vložit peníze na bet365.com. Právě poté, co tvůj účet byl založen, je nutné udělat vklad za účelem dokončení registrace. Opět stačí vyplnit své osobní údaje, počínaje výběrem způsob platby. Existuje několik platebních metod, které si můžeš vybrat. Nejběžnější z nich je kreditní nebo debetní karta. Pokud zvolíš jednu z nich, napiš číslo své karty, jméno, data platnosti karty a samozřejmě bezpečnostní číslo, které najdeš na zadní straně své karty. Vyplň částku peněz, kterou chceš vložit a klikni na provést vklad v dolní části stránky. Nyní si udělal svůj první vklad. Můžeš vidět, že peníze, které si vložil na svůj účet, se zdvojnásobily. Důvodem je, že jsi obdržel 100% bonus. Kdykoliv budeš chtít provést další vklad, stačí zadat hlavní stránku a kliknout na vklad v pravém horním rohu. Poté, co se ti povedla nějaká výhra, možná budeš potřebovat vědět, jak vybrat peníze z bet365.com. Přejdi na hlavní stránku a klikni na služby v pravém horním rohu. Poté zvol výběr. Přejdi znovu na výběr a vyber si způsob platby. Tady neuvidíš tuto možnost, protože jsem použil pouze jednu platební metodu k vložení peněz, takže nemám jiné varianty pro výběr. Potvrď částka výběru, klikni na převést výběr a nejpozději do 3 pracovních dnů obdržíš svoji první výhru. Nyní něco důležitého. Pokud chceš vědět, jak změnit své osobní údaje na bet365.com. Chceš-li změnit své osobní údaje, protože ses právě oženil, koupil nový dům, nebo si chceš zvolit jiné uživatelské jméno poté, co si Cool Guy 19 používal posledních 19 let, jdi do služby na hlavní stránce a vyber pro členy v otevřeném seznamu. Klikni na můj účet a změň cokoliv budeš chtít v osobní údaje nebo nastavení. Nezapomeň potvrdit všechny změny, které jsi provedl. Tvůj účet je již připraven. Víš, jak vložit peníze a vybrat svoji výhru. Nyní je čas se naučit, jak sázet. Sleduj můj druhý návod, jak sázet v odkazu pod tímto videem.